Zdarec lidi, tady je vaše Sugar Andy, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video bude food blog. Dál. Ukážu vám, co je dneska na meníčku. Tady máme spoustu slovenských zaměstnanců, kteří by možná bez obrázku trošku pátali. Tak pojďme rovnou na to, ne? Sweet bar, snacky, sladký, zdravý, slubber. Dneska tady máme i kimchi, velmi unikátní, máte štěstí. Pak tady máme ještě normální bar pro vegetariány, smaža. A teď si to půjdeme všechno zrecenzovat. Já začnu celerovou polívkou s modličkami, je hodně hustá. Je příjemný nacházet v té zahuštěné polívce ty nudličky. Moje sestřička tomu říká poblívka. Tak, tady frankfurtská s párečkama, no. Fuj, já prostě nesnapu. Máme tady další jídlo a jsou to krutí nudličky se zeleninou a s rýží. Jde masíčko, zeleninka, to jdeme na to. Ochutnám tady lusk ještě. Je to hodně dobrý na urychlení metabolismu, na vylučování, tu lusky jsou báječná věc. Bohužel v celém tom jídle byl lusk jenom jeden, no na tohle se mega těším, tak jsem zvědavá. Mňam, úplně jemňoučká chuť, takže každý ten komponent. To tady mě překvapilo. Další jídlo, drůbeží játra. O, tady vidíte játro. Jsme udržitelní, většinou je rýže třeba ve více pokrmech. Nevyhazuje se tady jídlo. Za tohle Českou televizi opravdu chválím. Jdeme na to. No nic, nebudu to žrát, tohle mi nechutná. Vepřový pláteček, mňam, mňam, mňam. Musím se k něčemu přiznat, ráda jím rukama. Protože mám samozřejmě vztah k východní kultuře, kde je to zvykem. Přijde mi hrozně líto, že to spousta lidí nedělá, protože člověk to jídlo tak víc užije. Já bych byla ráda, kdyby se tady ten předsudek vymazal ze společnosti. Nejdůležité je si z té ruky udělat takovou lžičku, mističku, kterou takhle to naberete. Teď vám to ukážu, když to máte v mističce. Já si můžu tu rýži vzít, namočit si ji třeba do téhle omáčky. Kama se dá smíst ty polévka. Nabereme tady, vidíte, že to mám v té dlani. Bez problémů. Když vám tam zůstanou nudličky, stačí udělat. A je to. Myslím si, že bylo super, kdybyste se taky vyfotili u toho, jak jíte rukama. Dali to na socky a přidali k tomu hashtag jím rukama. Hashtag soudění s přírodou, hashtag nebojím se být člověkem, ale nezapomínejte, hashtag jím rukama. Takže za mě jasný vítěz tady tahle ta tortilka. A já vám děkuju za pozornost, těším se u vás u dalšího videa a nezapomínejte dát odběr, like, follow, nezapomeňte na hashtag jím rukama a těším se na vás v dalším videu. Zdarec, vaše Sugar Andy.